Jednalo se o kauzu Panama Papers, jestli se nepletu. Masivní únik asi 11,5 milionů firmách. Nájemná vražda novináře Jana Kuciaka. Vy asi nepřehodnáte žurnalisté, objednal podnikatel Marian Kočner. Dobrý den, já bych dneska uvítal v našem studiu u rozhovoru docenta Petra Jánského z Institutu ekonomických studií při Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Téma, o kterém si chceme dneska povídat, zní skoro zbožně. Chceme si povídat o rájích, ale nicméně chceme si povídat o daňových rájích. Téma daňových rájů občas probleskne tou světovou politikou, buď to v souvislosti s nějakým skandálem, jako byly třeba Panama Papers, ale také v souvislosti s tím, že se státy G7 rozhodly s jedním z těch aspektů, který tam je, začít takzvaně něco dělat. Kdyby si měl vysvětlit jednoduše, srozumitelným neekonomickým jazykem někomu, co je to daňový ráj, co je to daňový ráj? Daňový ráj je země, která poskytuje lidem a firmám, co nesídlí, nežijou v této zemi, a služby, které jsou jak výhodné pro ten daňový ráj, že z toho získávají nějaké finance, tak pro tu firmu nebo toho jednotlivce. Takže ty daňové ráje nabízí vyhýbání se daní, nabízí anonymní vlastnictví, nabízí další tyto služby, které, z kterých těží ten daňový ráj a tedy jednotlivci nebo firmy, které se rozhodnou toho využívat. Zároveň ale zbytek světa tak je tím negativně ovlivněn. Jak bychom nejjednodušeji vlastně vysvětlili lidem, proč vůbec by se měli zabývat tím, co jsou daňové ráje? Že daňové ráje často podkopávají naši demokracii. My si tady spolu domluvíme nějaká pravidla, máme nějaké politiky, nějakou státní správu a chceme, aby věci byly transparentní, aby lidé i firmy platili daně. A pak přijdou daňové ráje a umožňují našim firmám a našim lidem, aby nebyly transparentní, aby neplatili daně. Takže proto ty daňové ráje jsou špatné, protože ovlivňují ty naše pravidla, které jsme si tady dohodli a říkají, že ne, nemůžete hrát podle svých pravidel, my vám to kazíme. Kdo patří mezi ty, co využívají ty daňové ráje? To jsou to lidi, kteří si vydělali peníze na prodej drog, jsou to nadnárodní korporace, které chtějí ušetřit na daních. Jo, kdo je takovým typickým klientem daňového ráje? Já myslím, že existuje úplně jeden typický uživatel daňových rájů. Nejdůležitější mi připadají tři. První budou nadnárodní společnosti. Velká část velkých nadnárodních společností tak využívá daňové ráje k tomu, aby neplatila korporátní daně v Česku a v dalších zemích, kde probíhá ta ekonomická aktivita. Například Kajmanské ostrovy nebo Irsko, tak jsou příkladem daňových rájů, které se specializují v tom, na to, že pomáhají nadnárodním společnostem vyhýbat se placení daní. Druhou skupinou uživatelů daňových rájů jsou velmi bohatí lidé, kteří nechtějí platit daně ze svých příjmů, ze svého bohatství. A historickým příkladem je Švýcarsko, takové daňové ráje, které bývalo především vyhledáváno k tomu, aby si tam lidi ulili peníze a nemuseli z nich platit daně ve své domovské zemi. Třetím typickým uživatelem jsou zločinci. Například organizovaný zločin, když potřebuje vyprat špinavé peníze, a tak může využít daňové ráje, jako je například Britské Panenské ostrovy. Říkáš, může využít. Za jakým účelem vlastně může využívat? Jako rozumím tomu, že u zemí typu Irska se nabízí nějaká nižší daň, nižší zdanění. U zemí, jako je Švýcarsko, nebo myslím, Monako tam spadá, je to tak, tak se nabízí nižší daň těch fyzických osob. Ale ty země, o kterých jsme mluvili, minimálně Irsko a Monako, přesně spadají do nějakého právního rámce. Čím jsou specifické ty země, které se věnují i těm jaksi aspektům, že si je i organizovaný zločin zvolí. Ty jsme o těch Britských Panenských ostrovech. Co je tam specifikum těchto zemí? Mohu nabízet
obecně řečeno finanční tajemství. To je, nenabízí nutně nízké daně, ale nabízí to, že pokud si u nás otevřete účet nebo tady bude sídlit vaše firma, tak my o tom nutně neřekneme moc dalším lidem nebo nikomu, nebo děláme to hodně složité pro ostatní lidi, aby věděli, že ta firma patří vám, anebo i třeba nebudeme moc ochotně spolupracovat s policiemi ostatních států a tak dále. Takže tady je to finanční tajemství v podobě například bankovního tajemství nebo anonymního vlastnictví, taky je nabízeno mnoha daňovými ráji, včetně těch již zmiňovaných britských panenských ostrovů. A často mezi těmito zeměmi jsou spíše ty menší daňové ráje, jako například Kajmanské ostrovy, ale nejméně donedávna taky některé americké státy, jako například Delaware, tak nabízely způsoby, jak se dostat k anonymně vlastněné společnosti. Mohli bychom se na to podívat spolu druhé strany? Dobře, a je to jako skutečně jako obrovský problém? Jo, je to jako nepříjemný, ale je to skutečně něco, co nás jako má tak strašně zajímat. Jo, není to jenom to, že si tam někdo holt jako ulije peníze, přece jenom pašeráky drog asi bude spíš chytat policie, jinak proč bychom to měli vnímat jako problém? Je to velký problém. Například v případě těch nadnárodních společností, tak ty velké, tak mají 40% zahraničních zisků, také reportují právě v těch daňových rájích. A země po celém světě kvůli tomu ročně tratí na daňových příjmech 200 až 300 miliard dolarů. Když sečteme všechno finanční bohatství, které všichni lidi na světě vlastní, to znamená včetně účtu mého v bance a tvého, tak 8% z těchto financí tak je ukryto v daňových rájích. To znamená, je to opravdu velký fenomén, není to, že tady pár lidí si schovává své úspory v daňových rájích. A panamské dokumenty, odhalené v dubnu 2016 mezinárodním konsorciem investigativních žurnalistů ve spolupráci s Českým centrem a Pavlou Holcovou, tak díky panamským dokumentům víme, že daňové ráje jsou často korupčními pekly. To znamená, že politici a další významní lidé tak můžou využívat daňové ráje a to finanční tajemství k tomu, aby docházelo k zločinnému jednání, co mělo zůstat schováno. Mimochodem, kde jsou zisky na straně provozovatelů těch daňových rájů, protože zadarmo to asi nedělají. Znáte samotné Panenské ostrovy a tak. Kde je jejich jako business model? Nechají si to jako zaplatit pořádně. Jo, jako na čem to stojí? Bude se to lišit země od země. Je to dobrá otázka. A některé ty země, například britské Panenské ostrovy nebo Kajmanské ostrovy, tak jsou opravdu jedny z největších daňových rájů na světě a přitom v nich žije jenom několik desítek tisíc obyvatel. To znamená, že proto, aby to pro ně dávalo, řekněme, nějaký ekonomický smysl, tak těch financí z toho nepotřebují získat tolik. A ty finance můžou jít například z poplatků. To znamená, i když budete v případě těch nadnárodních společností si účtovat 0% korporátní daň, tak možná za to, aby ta firma tam sídlila, tak si naúčtujete nějaký poplatek. A pak, když těch firm tam sídlí desítky tisíc, tak ty poplatky se nasčítají do slušných částek. Dá se říct, jako, že podle toho, v jaké zemi firma sídlí, se dá odhadnout to, kterou z těch aktivit jako využívá, jestli se snaží jako krátit tu korporátní daň, nebo jestli se snaží být spíš na ty fyzické osoby. Když řeknu, to je monacký rezident, tak jako je jasný, že chce schovat osobní příjmy, zatímco když řeknu, to jsou britský Panenské ostrovy, tak odpověď je, to je spíš někdo, kdo se snaží vyprat prachy a nechce, aby se vidělo, odkud je má. Existuje tam něco takového, nějaká takováhle typologie? To je zajímavá otázka a ano, existuje tam ta typologie a mám informace, že i třeba jednotlivé daňové zprávy, které si dělají analýzy, aby odhalili například pro svoje interní audity, kterými osobami nebo kterými firmami se mají zabývat, tak si dělají tyto typologie a využívají je. Zároveň u některých zemí je to složitější, například Švýcarsko, tak je slavné pro své
bankovní tajemství a zároveň nabízí jedny z nejnižších daňových sazeb pro velké nadnárodní společnosti. Podobně v případě britských Panenských ostrovů nebo Kajmanských ostrovů. To jsou obě dvě země, které mají celkem vysokou úroveň finančního tajemství a zároveň nabízí 0% korporátní daň. Takže u nich může být náročné poznat, o kterou aktivitu se jedná, případně jestli je to kombinované. Mm-hmm. Jak je to s legálností tohoto postupu? Protože na jednu stranu říkáme, je to problém, krátíme na daních příjmy států, zavádíme tím obrovské množství nerovností, 8% veškerého světového majetku koncentrovaný do několika málo vlastně daňových rájů, které najednou se tváří, jako kdyby měly vlastně příjmovou složku na úrovni těch nejvyspělejších zemí. Dobře, ale ty ostatní země to nějakým způsobem jako trpí, snáší. Jo, jako do jaký míry je to legální, to, co se tam odehrává vlastně? Daňové ráje poskytují služby, které jsou na celém spektru legálnosti. Nejsem právník, ani se nebojím o nějakých konkrétních případech, takže nejsem schopen určit, co je legální, co není legální, co je na hraně. Ale ze zkušenosti vím, takže ty aktivity se dají rozprostřít po celém tom spektru. Například vypadá, že většina těch daňových úniků na národních společností tak je legální podle současného systému a proto se i země po celém světě snaží změnit ten systém. Naopak, pokud organizovaný zločin využívá finanční tajemství, tak je to často samozřejmě nelegální a je to zločinné. My furt mluvíme v tom globálním měřítku. Umíme říct, do jaké míry je problém vlastně těch takzvaných offshoreů a daňových rájů i problém, který se týká České republiky. To znamená, není to jenom něco, co využívají opravdu ty nejbohatší. Víme jasně, jsou známy všechny ty kauzy sportovců, kteří sídlí v Monaku. To je, myslím si, že pár tenistů bychom tam našli. Ale to už patří k takovému skoro folkloru. Jo? A je to ale jenom jako otázka třeba těch tenistů, nebo je to otázka, která se týká nějaké širší skupiny Čechů, občanů České republiky? Z dostupných informací víme, že Česká republika je zhruba středně moc zasažená aktivitou daňových rájů. Podle existujících odhadů, například Rusko nebo Venezuela, tak jsou ještě mnohem víc než Česko negativně ovlivněny daňovými ráji. A naopak víme, že které skandinávské země tak trpí aktivitou daňových rájů, ale to jejich utrpení, řekněme, tak není tak velké. A Česká republika by mohla být někde na té úrovni těch skandinávských zemí nebo někde výše. A je to jakoby velká nevýhoda, že to výzkumu pro Českou republiku tak taky málo. A máme jenom hrubé odhady, o co se jedná, případně máme nějakou vhled do toho, jak velký problém pro Českou republiku to je, tak máme například z těch již zmiňovaných panamských dokumentů. Existují odhady pro to, kolik Češi mají schováno peněz v daňových rájích a pohybuje se to v řádu desítek až stovek miliard korun, což každý rok by mohlo znamenat ztrátu v jednotkách nízkých nebo nízkých desítkách miliard korun. Na daních ztrátu. Na daních, prostě. Stát nevybere, on to zní hrozně hezky, to začíná tím slovem nižší a pak se řeknu ty desítky a nakonec ty miliardy. Mimochodem, ty se zabýváš akademicky vlastně, v akademickém prostředí tímhletím výzkumem. Jak vznikají tyhle ty odhady? Já vím, že jsme spolu mluvili kdysi o tom, že jedním z výborných zdrojů byly právě ty panamské dokumenty, ale také následná reakce některých vlád. Kdy došlo k amnestii. Řekl bys nám k tomu něco, k této části? Jedny z nejlepších odhadů dopadů daňových rájů na ostatní země tak byly publikovány třemi ekonomy v roce 2019 v jednom z nejlepších ekonomických časopisů American Economic Review. Těmi třemi autory tak byla Annette Alsacetter, Nils Johannesen a Gabriel Zucman, to znamená norsko-dánské francouzské trio, které využilo trojici datových zdrojů. Využili ty panamské dokumenty, využili uniknuté dokumenty z švýcarské pobočky velké národní banky a také informace ze skandinávských zemí o
o amnestiích, které tamní vlády nabízely lidem, aby jim řekli, že jsou v daňových rájích a to o to méně pak potrestali. A z tohoto výzkumu ta nejzajímavější informace je, že daňové ráje pro ukrývání svého bohatství využívají především ti úplně nejbohatší. Vlastně, když se podíváme na jedno promile nejbohatších, tak ti toho využívají těch daňových rájů ještě mnohem víc, než nejbohatší procento lidí. Takže vlastně čím bohatší, tím více se vyhýbáte placení daní. Je to proto, že jako neexistuje nějaká jako efektivnější daňová optimalizace? Přece jenom jako ve chvíli, kdy si zakládám firmu jako v daňovém ráji, tak jako už rovnou říkám, hele, já se snažím něco obejít. Neexistují nějaké efektivnější metody pro to? Nebo... To může být jeden z důvodů. Jedno z vysvětlení v akademické literatuře tak využívá jazyka fixních nákladů. To znamená, že pokud bys chtěl ty využít daňové ráje pro ukrytí svých peněz, anebo by to je chtěl využít Jeff Bezos, tak ty náklady na vytvoření toho schématu, kde byste pak mohli ukrýt vy dva ty svoje úspory, tak ty náklady budou velmi podobné, ale ty daňové úspory, když to tak nazvu, ty daňové úniky budou mnohem větší u Jeffa Bezose než u tebe. Takže pro někoho, pro ty nejbohatší, tak se to vyplatí touhletou logikou fixních nákladů, než to pro tebe, tak se to nejspíš, to určitě se to vyplatí méně a nejspíš se to nevyplatí, i kdyby si něco takového chtěla zvažovat. My jsme mluvili o tom, že spousta věcí z toho je legální, že spousta těch zemí se snaží pohybovat offshore ten civilizovaný svět finanční, ale přece jenom jsou nějaké principy, které se dodržují napříč. Máme tady nejrůznější anti-money laundering zákony, které jsou globální nebo globálně uznávané, máme tady principy třeba boje proti terorismu a podobně. Existují nějaké mezinárodní jako instituce a pravidla, které vlastně jakoby platí i pro ty daňové ráje, existují něco takového. Eventuálně existují nějaké nadnárodní instituce, které se zapojují do boje proti daňovým rájům? Těch institucí bude celá řada a některé z nich budou, řekněme, bojovat s daňovými ráji, některé naopak budou zahrnovat ty daňové ráje a skrz to se s nimi budou snažit sjednotit tu úroveň regulací. Jedna z významných regulatorních snah v posledním desetiletí je automatická výměna informací, která nyní probíhá mezi mnoha zeměmi a mnohé z nich jsou daňové ráje. To znamená, že když já si dnes zřídím účet ve Švýcarsku nebo na Slovensku, tak české úřady o tom budou vidět od švýcarských a slovenských úřadů. To před desetilety tak nebylo. Takže to je jeden z velkých pokroků směrem proti daňovým únikům, proti daňovým rájům a směrem k finanční transparentnosti a placení daní, kde by se mělo platit. Tohle je výměna uvnitř Evropy. Jak to funguje s tou výměnou mimo evropskou nebo mezi Evropou a zbytkem světa? Ta dohoda o automatické výměně informací je globální a je na jednotlivých zemích, s kým si tu dohodu uzamřou, který pár zemí jí má a kde pak si informace o těch jednotlivcích vyměňují. To znamená, nemám před sebou seznam smluv, které má Česká republika, ale tuším, že má s desítkami zemí a že velká část z nich je mimo Evropu a některé z nich tak jsou daňové ráje. V tomhle to mě napadá, tyhle ty dohody a výměny informací, to je to, co potom postupuje směrem mýtického FAU neboli finančního analytického úřadu, nebo kde se to napojuje? Ne, tohle je pro mě separátní, tohle to bude mít na starosti nejspíš generální finanční ředitelství a případně na té koncepční politické úrovni, tak to bude mít na starosti ministerstvo financí. Finanční analytický úřad je další z důležitých úřadů, který se motá kolem využívání daňových rájů, praní špinavých peněz a v Česku plní funkci finanční zpravodajské jednotky. A ty, pokud vím, tak jsou združeny v takzvané Egmont Group.
Egmont Group, finanční zpravodajská jednotka, zní to skoro jako z Bondovky, jak ten název Egmont Group, tak finanční zpravodajská jednotka. Přiblížil bys nám, o co tam jde, co jde a proč zrovna zpravodajská jednotka? Nejsem na tohleto expert, ale pokud vím, tak finanční analytický úřad je víceméně něco blízko podobné tomu, jak kdyby to byla zpravodajská služba, ale má na starosti ty finanční vztahy a například má speciální pravomoci vůči bankám a dalším finančním organizacím. To je, může se dotazovat informace, které třeba jinačí úřady nejsou schopni se dotazovat. A ta Egmont Group tak združuje tyto finanční analytické úřady po celém světě. To znamená, usnadňuje v spolupráci u organizovaného zločinu, při vyšetřování organizovaného zločinu, kde často dochází. Když zločinci spolupracují napříč hranicemi, tak musí i samozřejmě ty analytické úřady. Ty jsi zmiňoval, že vlastně ty informace o těch podezřelých transakcích zakládání účtu a tak v té cizině, pokud jsou účastny ty zemi v tom těch jednotlivých vlastně společenstvích, tak se reportují. Platí to i pro takové věci, jako jsou třeba půjčky a podobně, když jako se někdo pokouší vzít nějakou standardně vysokou půjčku, nebo vypadá to zvláštně, že se automaticky reportuje tohleto? To je dobrá otázka. Často, když dojde k pokroku směrem placení daní, finanční transparentnosti, tak pak daňové ráje, jednotlivci firmy hledají způsoby, jak obejít tyto nové regulace, tyto nové požadavky. A v případě té automatické výměny informací, tak těch cest, jak se tomu vyhnout, je vícero. Vím, že vznikají studie a probíhá veřejná diskuze o tom, jak snížit ty průtoky těch pravidel, aby se nemohli lidé vyhýbat. Teď nevím přesně, jak je to s těma půjčkama, ale vím, že ty instrukce k té automatické výměně informací, tak se aktualizují pravidelně a zlepšují se v průběhu času, takže můžeme doufat, že třeba někdy ta automatická výměna informací bude dostatečně zamezovat to, k čemu má sloužit. Na tom žebříčku, my jsme začínali tu diskuzi, tou otázkou vlastně, proč je to špatně. Ty jsi tam použil termín, že to vlastně podkopává tu demokracii. Existuje něco jako žebříček společenské nebezpečnosti, když se toho využívání daňových rájů dopouštějí prostě různé osoby z té veřejné sféry? Sportovci, politici, vlastníci nadnárodních firm. Je tam něco, co je považuji za obzvlášť jako nemravný? Protože nelegální se často nedá říct. Nevím, že by na to existovaly nějaké přesné výzkumy, ale připadá mi přirozené si myslet, že je rozdíl, pokud nějaký anonymní člověk zneužívá daňové ráje. Je to špatně, ale není to tak špatně, jako kdyby třeba daňový ráj a využíval nějaká politicky exponovaná osobnost, nějaký významný businessman. A to jsou, řekněme, nějaké elity, které mají obecně větší vliv na to, jak lidi vnímají společnost, jak vnímají to prostředí, v kterém žijeme. A pokud jakoby tito významní lidé zneužívají, obcházejí ten náš systém, tak to může mít pak negativní dopady mnohem větší než ty vyjádřené v miliardách korun. Lidé budou myslet, že pravidla tady v Česku neplatí pro všechny, ale jenom pro ty, co si nemůžou zneužít svůj oblíbený daňový ráj, tak je to špatně. Děkuju mockrát. Chtěl bych být nakonec maličko optimistický. Dá se proti těm daňovým rájům vlastně nějak efektivně zasáhnout z pohledu těch jednotlivých zemí? To znamená, může třeba Česká republika udělat nějaká opatření pro to, aby jak si znechutila využívání daňových rájů? Určitě. A těch nástrojů je celá řada. A bavili jsme se o těch různých oblastech daňových rájů a v každé z nich existují určitě nástroje, která Česká republika může sama zavádět a efektivně využívat a které jejich přijetí může zároveň podporovat na té mezinárodní úrovni. My jsme
středně velká evropská země, která i tím, pokud budeme progresivní, pokud budeme chtít s tímto problémem daňových rájů něco dělat, tak můžeme ovlivnit nejenom ten problém, jak dopadá na Českou republiku, ale i jak dopadá celosvětově. V té oblasti... A kdybys nějak konkrétně řekl, jako když přijmeme zákon, že tak by to mohlo mít... Jo, bys zkusil být nějak konkrétní? Například v případě té automatické výměny informací, tak my ty informace vyměňujeme jenom s těmi zeměmi, s kterými máme tu dohodu uzavřenou. Takže jednoduché doporučení je pokusit se uzavřít tu dohodu s co nejvíce zeměmi. A samozřejmě pokud toto bude priorita našeho ministerstva financí, ministerstva zahraničí, tak pak můžeme zvětšit množství, kde se naši občané nemůžou ukrývat před Českým daňovým úřadem. V případě těch nadnárodních společností, tak my tam často hrajeme pasivní roli. A například je to i u teď probíhajícího mezinárodního vyjednávání, kdy vlastně při nejlepším neblokujeme tu změnu k lepšímu a při nejhorším tak jsme součástí skupiny zemí, malé skupiny zemí, která se snaží ten pokrok blokovat. Takže opět my tam můžeme nějaká jednotlivá technická pravidla zlepšovat, ale ten pokrok je na té evropské nebo mezinárodní úrovni. Jo, teď v každé z těch tří oblastí daňových rájů se toho v posledních letech hodně děje, když si věci budou dotažené a udělané dobře, tak věřím, že budeme žít v lepší zemi, než žijeme nyní. Zmínil jsem tu oblast nadnárodní společnosti, zmínil jsem tu oblast bohatých lidí, ukrývajících peníze v daňových rájích a ještě k tomu finančnímu tajemství, tak dodám taky příklad. Před pár lety byla schválena pátá směrnice v rámci Evropské unie o praní špinavých peněz. V rámci této směrnice tak je zahrnut registr konečných vlastníků. To znamená, v těchto měsících, v těchto letech, tak se implementuje ta směrnice a vzniká registr, v kterém musí být koneční vlastníci všech firem uvedení. To dříve nebylo. Tohle to zamezuje v řadě věcí, v řadě problémů, o kterých jsme se bavili. Že pokud tento registr bude udělaný správně, bude využíván všemi, kdo budou moci využívat, tak to bude krok dopředu. Lidé jako já něčeho ještě říkají, že bychom chtěli, aby ten registr byl ještě lepší, aby byl přístupný veřejnosti, aby v něm byly zahrnuty všechny možné právní instituty, nejenom firmy, ale to je snad jenom otázka času, kdy se ta situace zlepší ještě víc. No. Doufejme. Ale to není zase tak neoptimistický konec. No jasně, ne, je to těžko člověk, jakoby z dnešního pohledu je těžké hodnotit tu významnost těch změn. Jo, dnes vidím jakoby ty změny, které probíhají. A opravdu mě to spíš naplňuje optimismem, ale jako nejsem schopen říct, jestli ty změny povedou k té kýžené změně, nebo jak moc dobrá změna to bude. Ale jakoby rozhodně tady jsou kandidáti na to, které pak za 5 nebo za 15 let, tak si řekneme, tyjo, a ta pátá směrnice o proti praní špinavých peněz, nebo tadyhle ta reforma zdanění nadnárodních společností, nebo ta automatická výměna informací, a tak to byly skvělé věci, které nás dostaly k tomu, že dnes v roce 2030 tak už si nemyslíme, že by daňové ráje byly tak významným problémem, jako jsme si to mysleli v roce 2021. Děkuju za rozhovor. Těšilo mě. Děkuju za pozvání.